Na vysoké škole jsem studoval chemii a technologii potravin. Dostal jsem možnost jít na praxi do interní laboratoře na pekárně v Rozicích. Postupně jsem se přesunul na pekárnu v Praze, kde jsem 3 roky působil jako inspektor kvality. Teď aktuálně pracuji na pekárně Zelená louka jako specialista kvality. Inspektor kvality se snaží zkontrolovat celý výrobní proces od příjmu suroviny přes výrobu až po expedici daného výrobku. Kontroluje i samotný výrobek, kontroluje na něm všechny chemicko-technologické parametry, hlavně senzorickou kvalitu. Krom toho kontroluje i samotný výrobní proces, jsou naplněny všechny požadavky certifikační normy, kterou používáme. Běžný pracovní den vypadá tak, že ráno přijdu do práce, zkontroluji si v rychlosti e-maily, pak máme rychlou poradu s vedoucími, po ní se jdu podívat do provozu, zkontroluji všechny kroky výrobního procesu v normě, jestli je výrobek kvalitní z hlediska senzorické kvality, potom si ten výrobek třeba vezmu do laboratoře, zkontroluji na něm kyselost, texturu. Když zjistím nějaký nedostatek v provozu, jdu potom za konkrétní vedoucím nebo za konkrétním zaměstnancem a řeším s ním ten daný nedostatek. Kvalitní pečivo znamená, že splňujeme nějaké požadavky zákazníka. To znamená, my chceme dodávat výrobky, které budou vyhovovat zákazníkům, aby si od nás koupili a které nebudou zdravotně závadné. Není to tak, že by člověk byl pořád jenom na jednom místě, dá se vidět různé provozy, různé technologie, různé zaměstnance. To, co jsem se za tu dobu, co tady jsem naučil, myslím, že by mi asi žádná jiná firma v tak krátkém čase nedala.